Mistra je bro. Mohli svapnout, ale... Jak je to vlastně nenapadlo? Nebo možná se to najisto nedělá, nevím. Přece jenom Platina East je velice speciální elo. O, tohle logicky ti to vzala. Byla celou dobu na top lane, takže... Někde farmy musela, že jo? Logicky. Morf. Morf jak nikdy. Říkáš? A smulička trošku. Co na nic dělat? Easy, partner. Takhle se musí do báze, je úplně na low. Ty zbylo tak 5 životů. Já se ještě dnes jsem neměl orko. By the way, největší counter. Oh, Kalista. A to je Kalista. No, spoustu minionů, ale... Za heal. Tady máme dokonce heal z ní. Easy, partner. Tak ona byla mrtvá taky tak, ale díky tomu, že se healnula, tak mám samozřejmě navíc. Jinak teď hrajeme jenom jednu hru na jistu. Chtěl jsem otestovat ping, jestli mi to nespane náhodou a... Až to hrajeme, tak jdeme na minecam na bestě. Pokračovat z naší sérii Road to Challenger, což je samozřejmě jenom pracovní název, by the way. Takže ne, nemyslím si, že se dostanu do Challengeru na Vestu. By to někoho zajímalo. To není moc dobrý call. Bajdevě, kdyby vás to zajímalo toto. Ale nevím, tím to nekontestí z nějakého důvodu. Nevím, proč to nekontestí, ale... Skočí ten kokos? Až nemám damáž. Buď toho to nehitnulo, nebo nemám damage. Ale je to jednoduchý, prostě zeptám se, hej guys, jestli tady někdo chce, abych rozebral jeho hru. A řekne jo, já, kdo řekne první, nebo prostě koho vyberu, tak ten jde. Tak, 122 staků. Ještě
Jestli tady něco budeme potřebovat. Upřímně, já to asi šavnu tady tu bottom side. Oh my god, můj attack speed je nulovej. Můj attack speed je nulovej, boys. Tohle je free tureta. Nevidím důvodu tady nepušovat. Budu věřit, že můj tým se nějak poradí sám. Tady by pušoval mini bitter, guys. Pušel to někdo? A her dostal já. Let's go! Dva pentakily asi za tři dny, ty vole. Easy game, easy life, kámo, já můžu každý den na YouTube vydávat pentakill video, protože tady ty penty jenom lítají od té doby, co jsou ve formě. No dobře, to ječko jsem dal trošku špatně, uznávám, kdybych ho dal ne do něj, ale trošku vedle něj, tak možná i přežiju, ale... You know, mám pentu, na to se nikdo neptá prostě. Asi jdu po svého se tady. Tomu říkám YouTube materiálek. Je tady trošku víc. Místo hry má herku. Mám žádný lifesteal. No, přes mačetu se tady můžu rozhodnout. Co tady někdo půjde? Jaká je šance, že tady mají vizi? Co je kloka, co? Tak ne. Tak mají tady velký prd. Jdeme zabít tu Kalistu. Nazdar, holka, kde seš? No, tak kde seš? Neschovávej se. Já jsem ještě mrtvej, mě nemůžeš zabít. Nemůžeš zabít někoho, když je mrtvej, ne? Be smart. Zkus můj chytat na to point. Ne? Tohle jsem už dávno mohl ukončit, kdybych netrolil, ale... Tak mám v piči trošku. Oh.
zbraně, bo, pušovat. Tam jim. Bude někdy ještě HS-ko? Hele, asi ne úplně.